Nový Zéland. V zemi horských papoušků. Den 76. 12. prosince 2022. Ráno jsem se lehce přivstal, abych stihl zavolat domů, než se osazenstvo hotelu probere. Pak už není moc klidu. Uvařil jsem konev čaje. Když se objevil hotelier Marshall, tak jsme popili čaj, pojedli jogurt, vídám zbytky z lednice, tak jsem se rozdělil o snídani a vyměnili si adresy a dárky. Když jsem se zmínil o sbírce králíků, Marshall odběhl a donesl mi svůj výtvor z roku 2020. Látkovýho králíka ve viktoriánském stylu. Prý po paměti imitoval nějakou hračku, kterou mívali doma. Pojmenoval jsem ho Jenny na památku z mrznářky ze stánku v přístavu v Oamaru. Později jsem ještě u Marshalla viděl maminku toho králíka a něco větší exemplář. On jí prý bude říkat marmelada, protože se mu to slovo hodně zalíbilo. Zaskočili jsme spolu taky přes ulici do zrekonstruované knihovny, kde mi ukázal nějaký svý další výtvory, kterýma to v knihovně vyzdobil. Například plišovou chobotnici. Marshall se poté šel věnovat úklidu pokojů, já jsem si v rychlosti zbalil, bágl nechal v hotelu a vyrazil do Steampunk Headquarters, což je další slavná věc v Oamaru. Má to být hlavní město steampunku. Steampunk je jakousi vizí toho, jak se mohla odlišně vyvíjet budoucnost ve stylu Žila Verna. Spousta exponátů vyrobených ze starého železa, nejrůznějších přístrojů, zvuky, světlo a podobně. Hodně zajímavý. Část exponátů sloužila i jako rekvizity v nejrůznějších filmech, třeba Mad Max. Venku jsem ještě chtěl najít u přístavu jednu zbylou cache, kde v minulých dnech vždy byly mudlové v okolí, ale je to bez šance. Místní mají ve zvyku přijet autem na přilehlé parkoviště a pak sedí v autě, čučí na přístav a to je vše. Takže tu vlastně pořád někdo je. Stavil jsem se v Hunting and Fishing, koupil zase nějaký dehydrovaný jídlo na další 2 dny. Z hotelu mě zahlídl Marshall, tak za mnou vyběhl, aby mě pozval na čaj. Takže po nákupech jsme ještě popili čaj, pak spolu donesli 2 staré cihly k tučňákům. Pochází z cihelny, která patřila Marshallově rodině a dost je tu prý nachází při demolicích budov, popřípadě vyplavený z moře. Na budkách tučňáků je používají jako zátěž na střeše. Paníska si nás pustila mezi hnízda, tak jsme našli 2 budky bez cihel a obě tam umístili. Místní děti prý zrovna dokončily další budky, takže časem budou třeba i další cihly. Pak už byl čas jít na bus. Marshall mě ještě doprovodil na zastávku, protože šel schánět posledních 10 vánočních koulí na výzdobu hotelu. Cesta do Christchurch trvá skoro 4,5 hodiny, přes Timaru, Ashburton a podobně, prostě po pobřežní dálnici. Ta je pěkně drncavá, proto v deníku hrozně škrábu. Většinu času není oceán vidět a po obou stranách cesty zase jen pastviny a pásy stromů jako větrolamy. Takže nic extra zajímavého k vidění. Do Christchurch jsem přijel hladový skoro ve 7:45 večer, nedaleký kebabistro mělo zavřeno, bus do blízkosti Jailhouse měl jet za 1:15, batoh byl hrozně těžký, ale nakonec jsem poměrně nasraně celou tu cestu odšlapal pěšky. Musím ještě chytnout někoho v recepci, nebo se s úschovou báglu můžu jít klouzat. Brzy ráno tam nikdo nebude, až od 9:30. Asi v 8 večer jsem se ubytoval v celkem slušný noclehárně pro 6 lidí. Pokud si do 40 minut bágl přebalím, můžu ho tady nechat. Tak jsem to rychle udělal. Samozřejmě díky tomu zapomněl třeba lžíci nebo sirky, ale obojí snad v chalupách bude. Naopak cíleně si vedu ložku do spacáku. Snad bude dost teplo. Na véču jsem zašel do nedalekého Burger King. Snad si taky jednou můžu dovolit fast food.